Ahoj děti, na straně označené dětěně dvě v prvním cvičení se podíváme na toto interaktivní cvičení. Prosím, co je na obrázku? Krůťata. Slovo krůťata rozdělte na slabiky a po slabikách mi to diktujte. Já to budu skládat. Krů... Ďa, ta. Výborně. Další. Hm, malý hadi. Tak, po slabikách. Ha, dě, ta. No. Jak se říká těmhle mláďatům? Výborně. Nezapomněl. Jehňata. Takže po slabikách. Je. Ně. Ta. Tak tohle je jednoduché dělit na slabiky, protože to slovo má pouze jednu slabiku. Loď. Tady už jsou dvě slabiky. Tak mi je nadiktujte k tomu obrázku. La. Buď. Výborně, už to říkáte po slabikách. Tu. Leň. O. Heň. Rostomilá. Ko. Ta. Hm. Takže m malá loď je. Jo. Loď. Ka. Tady máme. Sáň. -ky. No, Tohle jsou kachňata, takže po slabikách. Kach, ňa, ta. Na motýli. Malá síť. Ka. A zase jenom jedna slabika. Kůň. Agátka chválí a má za co? protože jste zvládli skládat po slabikách velice náročná slova.